No, naše dnešní setkání se pomalu chýlí, ale říkám pomalu, chýlí ke konci. Já bych se... Pomalu, no tak když říkám, slyšíte, dobře, říkám pomalu, ne? Samozřejmě po včerejším heroickém výkonu 5-2. Děcka, kdo tam včera na Bazalech nebyl, neuvěří. Něco takého jsem ještě v Ostravě neviděl. A kdo tam byl, tak pokyve hlavou to opravdu. Co? Jak říkají Poláci, což nesamovitého. Takže bylo by asi vhodné, abych zahrál písničku o Baníku, ale dřív než ji zahraju, pane fotografe, prosím vás, kdybyste už mohl se skulit. Tak, šup dolů. Možná, že... Angola, cholera, dajče jim gola, dajče jim gola, cholera, dajče jim gola. A mně se hrozně líbí ještě jedna z těch slok. Včera byla perfektní a naštěstí naši fanoušci nespívali v sektoru hostí nebyl ani jeden Mostečák a jinak se, když je jich tam pár, tak se zpívá. Co vás tak málo? Vy kluvi, co vás tak málo? Co vás tak málo? Vy kurvi, co vás tak málo? A tuhle znáte tento chorál? Počkejte, znáte tento? Tomáš Garrigue Masaryk, da, chodil s námi na Baník. To už žádný z českých prezidentů nemůže si dovolit. A to už žádný z českých prezidentů nemůže si dovolit. Nedaleko od Ostravy jede Baník na Spartany. Fajné mužstva a Manchesteru se podobá, takovému každý tleská. Jmenuje se SK Seska. A víte, jaká je druhá sloka? To nevíte, jaká je druhá sloka. Nedaleko od Zaholce jede Rumcaj na motorce. A nedaleko od Zaholce jede Rumcaj na motorce. Fajné gumy má, je to skvělá mašina, takovou bych chtěl já být taky, co máme no Kawasaki. To je dobře, že jste dneska přišli na umění, na Huchvaldy, ale jestli vás neuvidím v sobotu na Liberec a nebude plný dům, tak si mě, babi, nepřejte. Bo my chlapi už jsme tam všichni a vy tam chybíte. Vemte toho svého, kterého jste dneska tady potkala při písničkách, slitni si košilku, lásko moje, stodoly a zatímco se koupeš a tam ještě vám holky krásnou hymnu mají, Baníkovci. Neznáte, pěkná je. Když jsme byli na Bohemce teď při prvním kole, tak Bohemáci, když začali zpívat svoju hymnu, tak byli trošku rozpaky, bo cítili se malinko provinile, tak nedělali takovou neplechu, bo jsme se po nich dívali kosem, protože Bohemáci začali. Bohemko, my jsme s tebou, neopustíme tě, nikdy tě nezradíme. Ale já jsem říkal, jasně, já jsem říkal, líbí se jim, proč ne? Byl to sympatický celek, dostali 2-0 hotovka. Baníčku, my jsme s tebou, neopustíme tě a nikdy tě nezradíme, bo my ti věříme. A teď, raz, dva, tři, čtyři. Hop, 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 yeah!
10 srazu Baníku, desítka vleze se, pak ještě jednu. Co čumíš, frajere, chceš do ciferníku, jestli mě dožereš, hele jsem bedna. Tribuna na stání, nespí se vzede, hadráři, spartiani, Ostrava jede. Už to má správný var, jen počkej a ještě, dobrý den, sportu zdar, fotbalu zvláště. Nula na rohy a jinak šul nul. Verte je přes nohy, líka je líka. Dnes jsem měl odpolední, tak jsem to půlnul. Zacáníš chlape sedni na valtecích. Zelená je tráva, rozhodčí nekřepčí. Ostrava je nem Ostrava, svěrkož je nejlepší. Pětku mě lístek stál, tak se ukážte. Dobrý den, sportu zdar, fotbalu zvláště. Lumpové hovada, chovanec karta, jesličky, paráda, šito na bránu a píte je Pražáky, hamba Sparta, jaký saky, paky, vole, 7 banán. Stojím v dáve chlidu, se padla svýho klubu, ten gol byl z osidu, sudí mu rozbít hubu, kde je ten autokar, propíchnou pláště, dobrý den, sportu zdar, fotbalu, hop! No ty v tom baloňáku, fotbalu rozumíš, jako za nakladňáku, ty tebou tak nežvaním a radši mážu, jinak se neubráním, pak ti ukážu. V neděli po fotbale, kdo umí, ten umí, hej vrchní seš pomalej, 5-0 na Rumy, já bych jim ukázal na šachtu s níma, dobrý den, sportu zdar, fotbal je prýma. Ja da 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 da, ja da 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 da, ja da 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 da. Oh oh, ja da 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 da, ja da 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 da, ja da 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 da. Oh oh, ja da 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 da. Děcka, já už toho moc neumím, ale...